Ahoj, já jsem Danča a moc tě vítám u dnešního videa. Bude to takový vlog z mých asi 3 dnů tady na Havaji a zároveň se s vámi popovídám o tom, jak se tady cítím, jak se tady mám a co tady vlastně dělám. No a jsem tady vlastně na 3 měsíce na Work and Travel a je to moje druhé léto takhle v Americe. Minulý rok jsem byla na Floridě a teďka tady pracuji na recepci v rezortu vlastně, teďka tady sedím před tím rezortem a chci s vámi takhle sdílet pár mých momentů z mýho takového obyčejného života. Není to nic úplně special, ale prostě můj daily život tady na Havaji. Vždycky si dělám vision board a vždycky si dávám na tapetu. Teďka už mám fakt jako strašně dlouhou dobu tady tohleto. Já si myslím, že už mám třeba od minulého roku. Potom si ještě dělám na začátku roku a to si dělám jakože papírovou. Vždycky, když jsem dělala vision board, tak jsem z toho prostě spoustu věcí splnila, protože mě to inspirovalo, takže jsem se dneska rozhodla, že si udělám konečně novou. Už je třeba 5 večer, no tak třeba 4:30 a já jsem jakože nic neudělala, jo, jenom jsem si udělala vision board, to je asi tak jako jediná věc. Udělala jsem si meditaci a takovou jako fakt jakože krátkou jogu a jinak jsem se jenom dívala na YouTube videa a měla jsem takový pocit jakože takového stresu prostě z toho, že nic nedělám, prostě zase takový ten tlak, co si dávám na sebe, mě to fakt strašně štve, protože já jsem nikdy taková nebyla a nikdy jsem neměla takový pocit, že musím být produktivní. Ale prostě ve třeťáku na výšce jsem takovýhle pocit měla fakt často a přinesla jsem si ho sebou i sem. Cítila jsem v těle stres a měla jsem takový jakoby overthinking myšlenky, takový jakože, nevím, prostě mám takový jako nepříjemný pocit prostě z toho, že nic nedělám. Takže jak jsem měla tady tenhle ten úplně strašný pocit a měla jsem to třeba 3 hodiny, jo, nic jsem s tím nedělala, protože jsem byla prostě líná a nevím, dívala jsem se jenom na YouTube videa, nebo prostě nic jsem reálně nedělala dneska. Takže já jsem si řekla, jo, tak já si to napíšu do deníku, takže teďka jsem tady popsala třeba 3 stránky a najednou se cítím v pohodě. Takže doporučuji. No, ale jsem si to fakt strašně vděčná, protože tohle se mi stávalo třeba často teďka v tom třeťáku, ale nikdy se mi nechtělo jakože si to napsat do deníku nebo tak, nechtělo se mi z toho vypsat. Ale tady je to takový, že jako, že stejně nemám co dělat, tak jako si to tady vypíšu. A já jsem prostě psala strašně rychle a strašně to pomohlo, prostě psala jsem třeba 10 minut a teďka jsou ty myšlenky pryč a už jako najednou zase si říkám, však proč na sebe tak tlačit, však mám pořád ještě jetlag, pořád ještě moje tělo potřebuje odpočinek a nemám reálně co na práci, takže jako však to nevadí, že nic nedělám. Vzala jsem si baťoch, protože tam dávají takový jakože zvláštní tašky, které se špatně nesou a nechce se mi to tahat, protože je to třeba asi půl hodiny pěšky, takže je to lepší s tím baťohem. Co mě tady fakt ale štve, to jak strašně moc fouká. Teďka zrovna je moment, kdy je celkem bezvětří, ale prostě to je tak strašně, já tak nesnáším vítr, jo. To je takový jako random fakt po mně, jo. Protože mě to vždycky úplně rozfouká vlasy nahoru a prostě já mám hrozně takový jemný vlasy a když prostě fouká, tak je mám úplně jako všude a nevydržíme na místě a strašně to štve a tady mě to vždycky úplně zhoršuje náladu, ten vítr. Takže teď jsem tady na nákupu a štve mě to, že tohle je prostě takový obchod, který jakoby neznám, takže mi ten nákup tady trvá prostě třeba, nevím, půl hodiny, 45 minut, protože než všechno najdu, tak je to strašně dlouhá doba. A na Floridě to bylo právě že takový, že jsem to tam všechno znala, takže mi ten nákup prostě trval třeba 15 minut, protože jsem přesně věděla, kam mám jít, ale tady je to takový, že prostě kde co je, já nevím.
každopádně potřebuji nějaký kofein, prostě nějaký černý čaj, protože si to nechci pořád kupovat v kavárně, co máme u nás, protože každý den je to prostě třeba, nevím, $5 a prostě leze to do peněz, takže potřebuju nějaký kofein. Beru tento, ale za $7, to je jakože šílený. Super, takže asi o hodinu později, nebo tak o 40 minut později jsem dokončila svůj nákup. Je to tady fakt dražší než třeba na Floridě, jo. Nákup úplně jakoby basic věcí, co by mě na Floridě vyšel třeba na $20–30, jo, jakoby i tak je to hodně, ale prostě je to Amerika, že jo, takže je to dražší. No tak tady mě to vyšlo prostě třeba na 46–7, nějak tak. Jakoby fakt drahý je to tady. Ale co se dá dělat, no. Já jsem strašně ráda, že jsem si sebou vzala ten baťoch, protože nechtěla by se mi to tahat zase další půl hodinu pěšky v tašce, takže úplně super. Chtěla jsem s váma tady sdílet, jak se tady cítím a co se tady třeba změnilo v mém životě. Jsem tady asi 10 dnů, 11, nějak tak. A musím říct, že tady fakt cítím takovou úplně jinou energii. Já jsem člověk, který se hodně zajímá o energie, o takovéhle věci. A který hodně cítí energie z okolí, z ostatních lidí a tak. A hodně to vždycky cítím na sobě. No a přijde mi, že tady je úplně jiná energie, taková, kterou jsem nikdy ještě necítila. A v Česku jsem celou dobu byla taková, cítila jsem se zasekla na jednom bodě a neměla jsem žádnou inspiraci a kreativitu a tak. Ale přijde mi, že tady je to úplně jiný. Cítím tady prostě takovou hodně intenzivní energii a mám strašně velkou potřebu tady něco jako prostě vytvářet a sdílet své myšlenky, psát si své myšlenky a sdílet to, nad čím přemýšlím. A to je taky důvod, proč natáčím tohle video. No a každopádně já doufám, že tahle energie se mnou vydrží a že budu mít konečně často takovouhle kreativní náladu a takovou náladu sdílet, protože mě to fakt jako hodně baví a vždycky jsem věděla, že něco takového bych chtěla dělat, ale prostě neměla jsem na to tu energii, inspiraci a ani jakože odhodlání a taky jsem se bála. No a teďka je to takový, že hrozně potřebuji všechno sdílet, takže doufám, že tohle u mě vydrží a že budu celý léto natáčet nějaký vlogy, protože mě to fakt baví. No a další věc, co mi tady přijde taková zajímavá, je, že mám strašnou potřebu se manifestovat a prostě přát se a být jakože delusional. Prostě to jsem si říkala, když jsem odjížděla z Česka, že vlastně já jsem úplně zapomněla si manifestovat, že já jsem si manifestovala jenom prostě školu, to abych udělala školu, abych udělala zkoušky a tak, ale nemanifestovala jsem si celkově jako nic jiného, třeba ani to, abych se cítila líp. A teď jsem tady a mám prostě potřebu žít v takovém tom jako dream state, kde prostě jo, jakoby, ještě to není moje realita, ale já mám takový ten vnitřní pocit, že to jako bude moje realita a že už to třeba je moje realita, takže prostě, nevím, kdo nevěříte na manifestace, tak tohle neřešte, jo, ale kdo věříte, tak to určitě chápete. A na manifestaci prostě člověk potřebuje mít jakože náladu a musí to být jakože fakt chce, protože jinak to prostě nějak jako nemá smysl, no a teďka na to konečně mám náladu a často si takhle sepisuju a vizualizuju, co si přeju a teďka mě i baví konečně dělat si meditace, které jsou spojené s vizualizací a prostě s vizualizací se svého vysněného života, takže jsem za to fakt ráda, protože v Česku jsem se do toho musela nutit a prostě když se do toho člověk nutí, tak to prostě nikdy jako prostě nemáš se člověk v životě do ničeho nutit, že? Takže tak, tohle jsem jenom takhle s váma chtěla sdílet. Jdu si udělat takovou rychlou večeři, protože se mi nechce vařit, je to takový messy, ale co už nevadí. Hlavně jsou tam vajíčko a zelenina, takže mám vitamíny.
6 hodin a jakože mám pořád energii, takže podle mě ani neusnu. Nevím, jak zítra dám tu 8hodinovou snínu. Mám zítra na 6 a fakt se mi nechce. Takže za pár minut jdu do práce. Jakože vůbec jsem nemohla spát, spala jsem třeba 3 hodiny. Strašně se mi nechce, ale naštěstí jsem si udělala snídaní předem, takže se můžu ještě najíst a no, nechce se mi dneska. Už za chvíli končím, jsem fakt unavená. Asi si dám nap, ale zároveň jsem měla kafe, takže nevím, jestli vůbec usnu. No, ale dneska to bylo v práci fakt jakože busy, takže mě to celkem rychle uteklo a bavilo mě to, protože se teďka jakoby zaučuju, mám takový training a už jsem se dneska cítila tak jakože prostě samostatně, že jsem dělala všechno sama a už jsem to prostě zvládala úplně v chillu a uteklo mi to strašně rychle a prostě na jednu stranu je fakt super mít tady tuhletu směnu v 6 ráno, ale no pak jsem unavená, že? Jak jsem konečně přišla z práce, jsem fakt jakože unavená, asi si dělám nap a no, už se nemůžu dočkat, až mi skončí ten týden teďka, protože mám celý ten ranní směny a pak už nebudu mít. A ten den se fakt nedávám, jsem strašně unavená a vždycky se musím potom mít lehnout na chvíli. No, třeba na 2 hodiny čas, takže doufám, že potom budu schopná dneska něco dělat. Doufám, že se vám video líbilo. Určitě dejte vědět, co byste chtěli vidět příště a budu ráda za jakoukoliv zpětnou vazbu. Takže se uvidíme u dalšího videa.